Já jsem vzal tady ten svůj mobilní telefon. To poznáte, že mobilní nemá žádný kábel. Já jsem tam vyťukal ten kód, odemkl, vysací zámek takový, to má. Zatelefonoval jsem Česko hledá superstar a řekl jsem, že tady potřebujeme okamžitě hvězdu největší velikosti. Že nabídli Gota, že? Tož já jsem říkal, ne, Goťáka ne. My potřebujeme nějakou špičku folklorního nebe. No a představte si, oni nám domluvili Jaroslava Hrbáča, kterého možná znáte jako Jaroš Hrbáč. A toho tu včilka i máme. Dobrý večer, majstre. Ano, seznámte se s orchestriónem, to je důležité. Jednu jedinou otázečku. Nějaká vzpomínka na mužský sbor z Vlčnova. Co vás první napadne? No, bude to těžké, protože já v podstatě ve Vlčnově, ač bývám už od roku 52 v Brodě, kde jsem došel do učení, tak ve Vlčnově vystupuju poprvní. Ale znám hodně Vlčnovianů, kteří jednak se mnou učili na slováckých strojírnách, ve slováckých strojírnách. No a jinak říkám, tady jsou poprvní po 65 letech, co jsem se dostal na Brodsko, z Horňácka. No? Takže nepotěším. ale znám spoustu Vlčnovianů, možná tady někteří moji, já jsem ve 52. roku, v 15. rokách jsem došel jako do učení do slováckých strojíren v Uherském Brodě a tam bylo Vlčnovianů v podstatě převážná většina tady z tohoto okolí. My z Horňácka, já jsem rodák z Hrubé Vrbky a já jsem byl z Hrubé Vrbky sám, potom byli z Luky 2 a pak byla až Blatnice, a potom až Ostrožská Nová Ves a už jsem směrem k Brodu. Ale od roku 52, od 15 roku, jako žiju v Uherském Brodě. Dodnes. Majstře, já jsem chtěl jenom tu vzpomínku na svůbor, ale to nevadí. Na svůbor? Vy byste se rozpovídal a dalo by se to poslouchat dlouho, ale když už teda, vy jste v podstatě oslavenec profesionál, když to tak řeknu, protože v loňském roce jste oslavil krásnou 80. No to ano. Chlapi slaví. Hlavu ve zdraví. Samozřejmě, my vám ho všetci přejem. A co byste popřál tému zboru? Tak zboru přeju, aby mu to pořád pěkně zpívalo, aby vydržalo co nejdéle a ne do 80, ale až té stovce. To je, věk se prodlužuje, ano, tak tím pádem přeju zboru minimálně do těch 90-95. Není co dodat. Jaroš Hrbáč. Ej, šandári, šandári, vy jste dívča klamali, klamali jste dívča.
жало. Матері повідало: «Мамко, мамко, ларе, гоя, гоя, гой, далі не шана».
žiráčkem zrává. Nestor horňáckého zpěvu Jaroš Hrbáč. Papírově Broďan, ale srdcem a dušou pořád horňák. Majstře, nechal jste si tady externí hard disk. No, a protože mužský sbor Vlčnov má horňáckou pěsničku strašně moc rád, tož se určitě nikdo z vás nebude divit, když včilkají na pódium, přijde druhý majster Martin Hrbáč. Dobrý večer aj vám. Na vás mám jednu jedinou otázku. On to možná málo kdo ví, že vy jste s Jarošem bratranci a že jste se na jeho svatbě seznámil s vašou manželkou. Je to pravda. Je to pravda. Ale vy jste se vsadili o 10 litrů kořálky, že si ju do roka veznete. To je pravda. A já to v čilšku nevím, kdo to vyhrál. Oba dva. Bylo to pozdějc, no. Ale vypili jste ho oba. Já už ne, o té doby nepiju. To sa... Martin Hrbáč. Já si neodpustím, abych při těch slovicách povykladal jednu věc. Já jsem měl švagra a my jsme stavili barák. A švagr a celá rodina mě pomáhala a když tam byla pauza, tak samozřejmě se nalévala slivovica. A já jsem začal u švagra, dal jsem mu štampolu, obešel jsem kolečko a nebyl jsem si jistý, jestli ten švagr měl nebo neměl tu slivovicu, tu štampolu. Došel jsem za ním, říkám, švagre, ty už měl. On se na mě podíval, že kdyby jsi nás zabiju, tak si nevzpomenu. Ještě znám horší, ale to nevím, jestli moja bude nám dávat, ale po těch slovicách bývá všelijak. Po horňáckých slavnostiach šel Martin z Juru, a šli kolem potoka na ten plánku, ten Martin vysel přesto ten plánek jako a blů. Ten mu říká, na co děláš? No bluju. A máš recht. Co by se tím sraus? Yeah.
chleba, jakým synkem. Za stolem seděl. A když jsem šel Hornácký hudec, primáš, zpěvák Martin Hrbáč. Hi, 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 hi.
galanka, či si bova, či nebova, si moja galanka. Bez na kostele jako mladenec, jako mladenec, jako mladenec. Pletela k nemu ranka, dala mu venec, dala mu venec, dala mu venec. Ja ta vranka jade nechcem černé, nohy máš černé, nohy máš černé, nohy máš. A ja tebě vrapčak nechcem, lebo karty hráš, lebo karty hráš, lebo v karty hráš. Povedz, Katerinka, hej, kade cesta do Bezinka. Hej, hore jedna, dole druhá, hej, rozlučme sa, moja milá. Jak masár, že ty to žitko zasal, zasal jsem ho mezi vody, aby mali husy hody. Jak masár, že si to žitko zasal, zasal jsem ho podat cesty, aby mali husy štěstí. Ovkověnky moje vezme ocele, hej, nebudete zvědkat, kdo daje, tak to daje, leho. Martin Hrbáč. Ještě nikam neodcházejte.